Rich Flex jsou nové, moderní, ale především neuvěřitelně pohodlné trekové boty. Svršek je vyroben z kvalitní, voděodolné, ekologicky certifikované kůže, která společně s membránou a PFC free impregnací dokonale ochrání vaše nohy i za hustého deště. Patentovaná podrážka Keen All Terrain s hlubokým vícesměrným vzorkem vám umožní bezpečnou chůzi i v náročnějším nespevněném terénu. Jistě oceníte maximální pohodlí při ohybu během odrazu díky nové unikátní technologii Bellows Flex, která se nachází na nártu v místě ohybu boty. Mezipodešev z materiálu EVA společně s polyuretanovou anatomicky tvarovanou a vyměnitelnou vložkou vám zaručí kvalitní odpružení kroku, i pokud máte lehce vyšší váhu. Širší fit je ideální pro všechny s širším chodidlem a vyšším nártem. Díky kvalitnímu šněrování boty rychle obujete nebo vizujete bez zbytečné námahy. Technologie Keen Dry, Keen Bellows Flex, Keen All Terrain, PFC Free Repellent, Better Leather, Eco Odor Control.